Dneska je potřeba zajet na pár míst, vybrat poplatky za ochranu ve dvou restauracích a motelu za městem. Byl z motelu se minule s platbou opozdil, protože měl nějaký problémy. Takže dneska zaplatí o malinko víc. Možná jsi slyšel něco o tom, jak zločinci odírají obchodníky pod různými hrozbami. To rozhodně není náš případ. Lidi, kteří nám platí za svoje peníze, dostávají služby, které jim policie rozhodně nemůže poskytnout. Minulý měsíc třeba tady Sam a Paulík řešili vcelku závažný případ násilí v jedné rozkošné restauraci. A myslím, že ke spokojenosti majitele se tam už nikdy nic nebezpečného nestane. Ty budeš ale stejně jenom řídit. Vybírat bude Paulí a Sam. Je to jen běžná rutina. Řekni Ralfovi, ať ti dá nějaké auto a můžete jít. Ano, pane. No a my se spolu napijeme. Co říkáš, Franku? Promiň, Tome. Teď nemám čas. Ale práci, Tome. Promluvíme si později. Nebudu tě teď moc zdržovat. Promluvíme si později. Ahoj, Vincenzo. Potřeboval bych nějakou bouchačku. Zdravím tě, Tome. Stačilo by ti tohle? Jasně, dneska ji stejně nepoužiju. Nazdar, Ralfe. Jedeme s klukama na akci a potřeboval bych nějaký fáro. Ahoj, Tome. Měl bych tady tohle fáro. Má nějaký 40 koní a jede skoro stovkou. Nebudu tě teď moc zdržovat, Tome. Pokecáme až večer v baru, kámo. Radši už běž, práce nepočká. Není to, že žádnej zázrak, ale na dobrý pojíždění to stačí. Do něj se dostaneš snadno. Stačí si vzít tady tu věcičku a tadyhle strčit, chvilku tam s tím štourat a jak to cvakne, máš vyhráno. Je to úplně jednoduchý. Dík, Ralfe, to se bude hodit. Thank you.
Počkej tu na nás, Tome, za chvíli jsme zpátky. OK. Tak my jdeme na to. Kurva, koupil jsem to! To bolí! Pane bože, Pauli! Vyřiď Salieri, muže, odteď je to tu naše! Už se tu nikdy neukazuj, nebo skončíš hůř než tví kámoši! Mej sama, chtějí z něj vymlátit nějaký informace! Dostaň ho tam odsud! Ty ale potřebuješ doktora! Musím mě někam odvíz, chápeš? To počká! Nejsi sám! Do hajzlu s běžnou rutinou. Stávej sami, je po všem. Ten tě teda zřídil, kamaráde. No nic, půjdeme. Neboj se, to bude v pohodě. Doktor tě dá zase dokupy. Ty máš přece tvoje koříne. A dobře. Nic lepšího neumíš. A je to. Za chvíli jsme v autě a už bude klid. Nehejbej se, Varchante! Nebo to do tebe našiju! No tak! Popovaž se něco na mě zkoušet! Mě nebojebeš! Jasně, kamaráde. Hlavně v klidu. Všechno je OK. Klidně běž. Nic se neděje. Popovaž se něco na mě zkoušet! Ne, má naše prachy. Dostaň ho! Thank you.
jestli tohle byla jenom běžná rutina. Vydalej, co bude příště.